Kivasti alta tonne vihreä uutan helneen. Väh. To. Ty, aby nestihneš s tím TVPčkem, viď? TV pod drop, metka nahoru, chiefy na mid. Start, metka jedete na hill, jo? A ty lejti na vodu nebo kam? Jo, určitě na vodu. Na ostrov, ne? Bloky, bloky. Teda, na hill. Kam jsou TVP? Bloky. Pozor, já jsem, kam TVP? Do díry? Kam asi, hádej, jeď sem třeba ty vole, nahoru. To bych mu neříkal. Hej, má vole. Kam jsi TVP, vole? Do vody. Nevím, tak někdy bývá. Hej, mě přijde, že Tondula je dneska na strašných houbičkách, ty vole, jako. Ty jsi na strašných houbnech. Dneska? Ne, vážně, jako dnes. Nahoru. Nahoru, Vojta. Chytni to, neblokněte se o Vojtu. To bude bolet, pane. Neblokněte se o něj. Jojo, vás. Dej tam, projďte. Dva, jo. Hej, na pravou pušou heaviny, hej, musíte z toho hillu střílet ty heaviny. Hej, Eber, Eber. Mě fokusnou, nemáte nálet. Bez náletu jste. Fokusou, idioti. Jo, 500, Davča, 500. A tady jako dáš to, Under, dáš to? Jo, dám. Acha, nálet, no. Jo, do prvého, Davča. Hej, Toxic, hej, Tomik, můžeš mi tady tu 97? Nápka tečem, co? Na. Vedem mu dva. Hej, teď musíte hrát tady na ty dva čífe, ne? Počka, musíte, hej, tu 287, Tomi, musíš hrát, Tomarek, ty musíš hrát, hraj. Ebra, hej, Ebra, tady, někdo? By se hodilo. Problém, vole. Je dobrá, ta 277 je úplně v píči, ale ta ten 15. Ebra, ten Ebra je problém, pravo. Dobrá, malý kotočky, prásk. Napím. Smiley už třemu hlavu. Jak je to na HP? Vedem, dva půl. Ej, Under, trpěte z hillu, ne, někdo se mohl jít sem, ne? A teď máme cross. Davča, trejti, to je jedna za dva, ne? Aha. Je však ať Bromr, však Bromr může jenom si jet dolů a jít pro něj, ne? Nebo ta pičovina. To zabiju, vole, tam ne. Ne, musíš tady zprávat. Jedu. Oni jedou ty chiefy nahoru, hej. Dobre, tak Bromr má farmu, ne? Davča, střílej, vole. To nezlopí prostě! Davča, co? Hej, dobré, Bromre, zabijem oba. Hej, kámo, teď si... Hej, Andro, on ti úplně nechávajíc. Hej, ticho, hej, teď si, ty si trefil zem, ty vole, jak nemůžeš skopit, když trefíš zem, ty vole. Ty jsteš to, Andro, se nenavší metko než ty, ty vole. Hej, kámo, ty si trefil před ním zem, jak nemůžeš sklopit, vole. Ty si trefil ještě nižší bod, než byl ten tank, chápeš, a řekneš, že sklopím, vole. Hej, Andr, ty máš tak čtyřku, ne? Protože jsem to asi trefil takto, ale já jsem to nemohl sklopit na ně, no má. Andr, ty máš tak čtyřku, ne, ty vole? Jo. Já jsem vtip na začátku, mám 1500, no, takže ty musíš mít tak čtyřku. Ale Tox, ty máš víc, jak já, vole. Já jsem si zahral. Měl farmu, no. Byl zase rečer, vyhodaný. Petečí se na tebe koktale na konci, jsem koukal. Rečajros, no. Klasický zase. Dej mi na mapa, nebo? Super ovka, no, tohle. Čas, 39, piči. Remíza nebo vin o jednu budovu, no. Pičo, to nemá stavík, počkej! Pičo. A to, idiot. Už hral. No, dělej, 20 sekund. Klid. On to tam má pohon? Tam má optiku, jo. Vole. Já jsem tam dal pohon do minže, počkej. 13 sekund, hej. Klid, už to tam dávám. Jedem, start. Aha, pás s... Nekempí, no. Moj Kongo, no. Podlik v Chiefovi, no. Jsem dělal špadík. Nevím, ale ty vole, setup se mi moc nelíbí. Dobré, Erko zde, schovat. Nebo nahoru, tady prostě čumíš. Ebrňák pomalu, Ebrňák pomalu. Rychlá heavy, za něj jeden chief. Dvě metka rovnou schovat, dvě metka sem. Ne, tady dvě metka, pak ujíždíme. Pojďte nějak dva chiefy. Pojďte jeden chief, Erko, zbytek chiefu tu. Budu pushovat, nevím, kterou stranu. Strana, jenom strana, která. Máte na mě, to mám tyčů tak klika. Mhm, vem.
Já vím, jenom sám. Já ten stran nemůžu trefit. Ach jo. Kurva. To do píči tady ta rana. Já snažím se nebourat strom, já Davča, varám všechno, spálím. Já jsem ani jeden se neschodil, kámo, jedem pryč, Vojta. Já jedem pryč. Aholi Tox, dívej vedle tebe. Co? Jak se spálí stromy, některý. Nesoděl jsem. Tady ty chief, vy jste moc vytažený, vás spíš tady na tom rohu, ne? Tak. 250. No, nech tady ten. Nějaké spoty by to chtělo, no. Já střílem za tím jenom ebre, protože se svítí, to je jedno, daj, mu střemu hlavu. Ale chief, tam jedu. Ach jo, tady ty chief, ať vás nesfarmí. Tady toho chiefa vidíte, Arteny, ne? Jo. A on bude svítit? Jo, to spotnout, no. Jeden tam, no. A co, držím ránu. Píkuje. Já nabijím 10 ještě. Ať já spotnu. Napredám tou matku. Pojímáš nabit toho. Už tam nemířím jenom tou matku. No jak mi to spotní. Je to matko píkuje hodně. Podsaď, proč tady nehraje to Erko nahoře tady? Na té cestě a nepíkuje to. Great shot. To se nepíkne s nebra. To kde by tady ten druhý ebr, co kdyby tady ten druhý ebr přijal sem a dali byste mu čapku tady tomu? Vyspočí to ještě ten mu. Počkej, já nabijem, já nabijem. Boknu ukázit se, vole, že jsem se to... Já nabijem ještě 12, no. Zranil. Hej, to, ebr? To ebr? Hej, to matko jede, jakoby. Hej, Kongo pušuje? Tam není nikdo by ho střílel. Jak dlouho bude svítět to Kongo? Ani to ample, vole. Já tady respotnu a už jdu do píči. Ty vole, nic nerespotuj, ať do prdele hned, ty vole. Jedu, spodík tady, píkuje na mě. To je taktik, spodík. Dobré, chief tady chytil přímak. Tam je ten ráno, vole, klid. Já je tady vám táhnu v kanále, jo, návštěvu tady. Když stejně tady. A my nebudeme tady mít zábavu, bych řekl. Mám trošku cross, no. Musíš vodá, hole, dáš mu. Dám mu za 10. Ale mám tam na píču ránu na to. Jedno, zkusí. Bude humor nějaký. Nevím, jestli to trefí. Dáš mu, já mu treknu, já treknu. Tak co uvej, vole. Dejte, já si pomůžu synku. Mirek, uhni. Trochu zbytečný, ale ne. Já jsem nevěděl, že zdechnu nebo ne. Okej, okay, chief odjíždí. Na treku Mirek, na treku ten chief. Aha. Hej, spodík chytil za 1000. Hej, ten ebere. Tak kámo. Hej, spodík chytil za 1000. Hej, nemůže tady ten... Ty musíš na ně hrát, Tordula. Hej, tady potřebujeme rány, odsaď tady ty chiefy sem. Potřebujeme ránu. Nebo ten chief, běž mu pomoc z toho rohu tady, hej. Radím, pojď. Ty vole, hoši, já nevím, vole. Ebr. Co byste to dali ve dvou, ty vole? Co jenom dva? Kong jede? A kopu leding. What the fuck? Běžte hrát na ně, Tondula, běžte hrát, ne? Nebo? Já nevím, co si... Tady nám jedou jedičku. Tak tady to ať pálí, ne? Kámo, tady vás je hodně, vole. Hey, track? Možná? Track? Spodík pokus. Stříhečka spodík. A Marťas líbl. No, my byste to tady uhráli, vole, kdybyste tam hráli hned. Na té cestě tam byly dvě metka, vole. Já...
Ale uhráli byste to tam, kámo. Jako, kdyby se uhráli nechtěl předtím? A nakonec, ale to musí být rychlostní, že jo? By se pak střílel na boku, je. A tak víš co, když jsem byl tady, tak oni mi jeli do boku, že kdyby se dostal tam. Zabij, tak ne. Zabijím, no, nepsi. Zabij ho, hej. To je Ebra na ránu. Já nevím, jak jsou na tom zápkama, tady ty, já nevím, oni neměli. O 7k, vole. Byl jmenu zrát. Nebo o 3k, 4. Tak 7 nebo 3k, vole, na tom šerno. A je to 7. Jak se může splít 7 nebo 3k, to bylo. Já nevím. Ono to svítí 6-9, tvoj to svítilo, vole. Ale ty čísla jsou podobný, viď? Jo, že? Sedmička, trojka. Já nevím, když se zaokruhoval matici, tak by to šlo dobře, vole. Jo, co jsi dostal? Já na partnerou promu. Ty vole. Cože? Prosím, nevyjadřuj se. Kale, ten hrál na tý pozici, kdyby tady hrál něco, co sklopí, a ne 907, tak ty vole. To bylo možná lepší. Kámo, ne. Emerej pro příště, tady tam depresí. Kde si dám čem prostě. Ty vole, tak já jsem nemohl krytý čípy, kápe, když to neohneš. Že mu to ve škole zaokrouhloval. Když se neohneš, no. Jak zaokrouhluješ? Kdy si za ucho. Co z depresí, no. Dobrý, ne? Ne. Hey, Martěs asi odešel, no, to vypadá. Rejbo blbne, ne? Tam najel s lagem.